Ale oni by se spíš měli naučit, jak rychle uhýbat, tak spojdu radši se nevím. Tak good luck. Jo. Dáme jim na prdel, buďte. Ok. So, we are ready, we are going. Semínko, nezapomeň na to. Nemám nabitou runu, než. Okay, let's go, no, go. Teraz se ti teraz tak ti tak resetně. Push, go. Pojďte, nebojte se, jedeme tam. Víčo tě, jak si. Půjdem. Tady je naše místo, jo, tam kde to pinguju. Dávám Path of Destiny teď. Dám gravitu, pinguju ji. Schnitzel, fokus schnitzel. Nice, good job. True heal. Avatar heal. Já jsem dead. Nice, ona, gravita. Susi schnitzel. Susi schnitzel. Tak fokusujte ho, OK. Budeme heal. Jděte, buváku. Buvákové skupinu a všechno. Ale doktore, to šmícla, to musíme už dát. Jdete na to Ačko. OK? Jo. Dostal stun. Play around the point, we are doing great. Sustiš něco, focus that guy. Sakra, heal. OK, play right side of point, let's wipe it in. Hele, hledu ten gravitu na ten stret, jak Jarda. Vybuchujem, potřebujem heal. Morgan, heal. Doktor, sakra. Good job. Pěkně, kluci. Margarino, jsi tu na nás dva healery. Dám gravitu, pinguji. Já jsem zase dead. OK. We are taking A slowly. Doktor. OK, respawn za dve. Respawn. I'm dead. Co heal? Jsem dead. Nevadí, začátek byl dobrý. Jo, pěkný. Cleansingy teda zase se už dají dokupit a dost bodů tam nacinkalo, podle mě. Ale na co čekáte? Nezdržujte se tam v naší backlinci, jděte. 2-1 spawny. OK, běžím tam, doktore, žiješ? Ne. No, jako jo, ale na kempu. Tak se počkáme, všichni jsou mrtví. Stáhněte se zpátky na to Bčko. Já už jsem tady. Zpátky na Bčko musíme. Semínko, zkuste znova na tom Cčku. Když jsem na pointu, tak... Morgan se... Jdu na point, sejdem se na naší pozici. We need to buy the point, invite. Budeme wipeovat point, všechno na point. Za dvě sekundy, teď. Hledem na doktora gravitu. Bitch, jo. Potřebujem heal. Já se tam nedostanu. Já dostávám okolo pointu. OK, don't die now, long respawn. Tak každý to jsme respawn teraz, takže dobrá. Zkuste vydržet. Tady je fokusovaný cíl. Vydrž, jo. Jo. Be in your positions. Be in your positions, tak si stav zelený. Já se prostě nevím, let's buy game. 3, 2, 1, now, right side of point. Hadžer tam, Path of Destiny, do toho klepu. Ale tohle, ale jako... Oni jsou u kempu, jako. Oni jsou tam. Tohle je blbý, tohle vypadá špatně. OK, we are slowly taking C. Respawn right. Teď dávám. OK. Já mám taky to respawn. Běžím zase our na backline, Bčko. Our backline, right, our backline. Naše backlinka se bude wipeovat. 2, 1, now, our backline. Let's wipe it, now. 7 damage, teď. Tak by takovej malý damage. Budeme nahrávat. OK, don't die. Říkejte mi, jo, ale... Jo, jsem na naší pozici téměř, vedle Jardy. We need to get around the point. True heal, teď. Heal. Ne. Já mám shockwave. Fight around the point. Pojďte okolo pointu. Pojďte za mnou, vytáhneme to trochu. Schnitzel, tři v gravitě. Pojďte sem, musíme to vytáhnout. Jsme moc v kempu. Pravo. Zkusit kepnout ty Ačko, Semínko. Kurva. Jak máme respawn potom kluzně z Cčka. Ke mně virusáku, pojď, jestli můžeš. Try to be into your positions. Ale já jsem v té pozici, kde máme být. Vidím tě, doktore. Virusáku, pojď blíž k pointu, dám tady gravitu defenzivní. OK. Dal jsem tam, že pojedu ten mrtvý. A pojďte na point, pojďte k pointu. Jdeme. Bouchám. OK, out backline.
front side do point. Já tam vždycky dostanu na tom pointu. Now, ty potřebuji sakra, potřebujem heal. Dostám tady po... Já se nebudu... Oni jsou opravdu okolo pointu a tu nás zabijej ty hory. To je prostě piči, já se tam nedostanu. I'm dead. Já jsem dead. Dáme respawn na C-čku či workem? Já jsem dal na C-čku, pojďte když tak C-čku, jestli máte na výběr ještě. Do píči to byl workem. Sorry. Dal jsem workem. Pardon. Tak tam a tam se potkáme. Okay. Oh, potkáme se na pointu. Let's get around the point, fightíte moc v naší backlince. Bežím tam. Přesně tak. Na ten náš point. Jak říká Jarda, my to musíme tahat jakoby směrem k jejich force. Běž to, healera tu. Okolo pointu. Vypujeme point za 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, teď, vypointu. Teď všechno na pointu, všechno na point. Everything on the point down. Damage. Já jsem tak trestanej okolo, jak jsem. Já jsem na té naší pozici, doktor, pingujem. Jo. 16 vteřin, jo, spam. Jo. Hrajte pasivně teďka. Ale nebojte se jich. Já mám gravitu, pinguju jí. Šupuji vás, na dveře, doktore. Try to get in your positions. Jsem dead. Spaky, C-čko? Jo. C-čko. Nebo ne, workem. Já jsem C-čku už. Jo, tak C-čko. Já mám 20 sekund ještě respawn. No já taky právě. Ruka, 12 sekund. Ne, Virusako, zkus nás tam čakat. A pojďme C-čko. Tady. Prosím, řekni kde. OK, děkuju. Naše backlinka. Doktor, len rychlý nápad, neskusíme jít popod hradbami úplně do jich backlinky, do těch za healerů? Můžem. Já dávám respawn na C-čku. Get around the point. Virusák je dead, takže ne. A máš spawn, alebo čekáme? Ne, 14. Right side of point, let's wipe right side of point. Musíme toho na point, všichni na point, teď. Musíme wipeovat ten point. Kdo je u pointu, vyházejte tam úplně všechno teď. Šmudlíku, proč máš great? Great sword. Já jsem za tebou, doktore. Sejmi ho. Tun. Na point, pojďte. No já tady jsem na pointu. To je dobře. Try to get around the point, take your... Ale dlouho nevydržím prostě. Ale tam nejde, já tam nejde. Můžu split soon. Pořád. Nedostanete tam healu. Já vím, no. Prostě pokud oni nebudou chcípat okolo toho pointu, tak já nemůžu jít na ten point. Okamžitě, já jsem přiblížil. Rozdrub jako skupina každou. Okamžitě. Jsem dead. Tak kde spawnujem? Na warcampu nebo na tom, na C-čku? Ty daj call. OK, tak warcamp. Já jsem u warcamp. Go to A, straight up. Ruka, pojďme straight up Ačko. Všichni warcamp a Ačko. Kdo umřel? Pojďte rovnou na to Ačko, rotujeme na Ačko, všichni, pojďte. Vidím zde jenom Nikču, vidím Samuelsa a vidím mě. Jsme zde ve třech. Rotujeme na to Ačko, pojďte. Oni jdou s náma, sledují. Klidně kupte hasty. Rotate to A. Play around the point. Hrajte okolo pointu. A běžíme co nejrychleji do naší pozice na Ačku. Nemáš zde healing? Doktore, si tam... Ne, tam je avatar jak a Virusák na pointu, prežijte to. Jo, hlavně neumřete. Virusáku. Save me! Avatarku, pomož mu. Nenechte... Vy zde necháváte s tím gridswordem procházet úplně v chvíli. Nenechávejte. Já, doktore, jsem za tebou. Play around the point, hrajte okolo pointu, nenechte se zabít. Don't die. And we will be wiping point soon. We will wipe the point. Teďka si držte AOEčka. Za 4 sekundy budeme wipeovat point. No, tak ne. Okay. This is right. So if you die, respawn on C. We will do big regroup on C, so... Já jsem si nabil runu a dám respawn na C-čku. A 5 sekund je respawn. We'll do big regroup. Respawn tam? Ne. Respawn on C. Respawnujte se na C, čekáme. Wait, don't go.
Valkyrie group on the sea. Dlouhé respawn. Když tak respawn do chatu, jestli to dead. We'll wait for everybody. Tam strašně umírá naše skupina. Já běžím na Bčko. Okay. Já jsem to tam přežil. Okay, we will go through the fort. Půjdeme okolo forty, through the fort, okolo forty. Jdeme, jdeme, teď, pojďte. Teď jsou respawny, tak pojďte. Vy co teď máte respawn, tak běžte lesem z Cčka. Lesem, Cčka na Bčko. Spawním, jo? Tak, doktorka, doktore, běžíme za tebou. Pojďte. Běžím za vama. Zkuste úplně nechci. Zleva, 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 zleva. Potřebuji heal. Dobrý, nepotřebuju, nepotřebuju, mám potku. Doktore, to jsem těsně za tebou, takže koluj se. Já mám gravitu, pinguju ji. Snažte se dobít k tomu pointu. Shockwave tady. Ok, jdu na point. Doktor Sakret. A fajtíme tady, jo, vepředu. Všichni k sobě, všichni k sobě, pinguju, pinguju. Ty vole, potřebuji rychle heal. Jsem dead. Ty kus. 27 sekund. Warcamp dáme. Semínko, jdi na to Ačko. Warcamp? Jenom semínko, jdi na to Ačko. Ok, let's try to buy the point in 3, 2, one. Now, by the point, by the point. No, jsme tam jak facku a cipanáci vpredu. Tam nikto z našich není okrem nás. Okay, don't die, don't die. Do prdele, já jsem se zas oživil jinde. Try not to die. Doktore, tak jdem rally point. Jo, rally point, prosím. Omlouvám se. A pojďte ale na to, musíme projít k tomu Bčku, pojďte. Ty vole, tam nikdo jsme není okolo toho pointu. Tak piči. Ne, to... Tam nikdo není. Nikdo tam není. Bylo na mě doslova 15 lidí. Doktore, jsem za tebou při tom bonfire. OK, tak půjdeme zleva, půjdeme zleva. Pod bonfire. Pojďte, nebojte se jich, pojďte to do ní. Zakrát. True heal? Nice, nice. A jedem, musíme k tomu pointu se dostat. Nemůžeš Morgan tak zdechat, to nejde. Morgan. Jako tam byl ten klem? No já jsem dead, já to nevím, oni mi tu vyřežou jako slav. One and two, step on the point, everybody else get around the point. Ok, Warcamp, Warcamp, tentokrát warcamp. Opravdu Warcamp. Ok, don't die now. Ok, we wipe few of them on the point, actually, good job. A musíme prostě spolu na ten point. Hrajte okolo pointu, zabíráme. A šetřete si spely, šetřete si spely, šetřete si spely, to je můj, náš sakret, není? Třebuji info. Já doktore, běžím za tebou. Pojďte, jsme pojďte, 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 jdeme, jdeme. Dejte si pre-potion, dejte si regen potky, dejte si všechno. A tady budeme, vpravo jo, na pravý straně, ne úplně na hrotu, ale tady. Jsem při tebe, doktore. A vytáhneme to jakoby od toho pointu dál, jo, trošku doprava. Fuck, ty píčo, jsem dead. 18 sekund, spawnujte na warcampu, kdo umře. My držíme tu pozici. Nechajte se zatlačit do té naší backlinky. Máte tam... Eso, jsem vedle těba. No, já se snažím tady něco dělat. Hodně bez smysl. Cože? Nevím. Ok, mám, zomrel jsem, ale chytil jsem asi váš respawn. 30 sekund do ryti. Jak jako utíkat z boje, nebo? Já nevydržím nic jako v tom fightu. Tudy nic. To vím. No, ten... Jdeme, pojďte, nabíháme do ní. Na pointu, na pointu, obrovský klap. Jsou gravity, potek. Někdo navázat, kdokoliv. A kde tu prdele mám navázat? Vidím jedinýho doktora, ale není ty vole. Ok, kdo zomrel, respawn dáme na tom Cčku, pojdeme z boku, ten workem neprejdeme. No to dobrý, já mám 30 sekund, úžasný. Já jsem to chytil tak těsně předtím.
Loka, kdo zomral so mnou z toho rally pointu. Já nevím, co se děje, ale prostě dostáváme hrozně na píču, protože tam prostě nemáme lidi žádný. Nevím, kde jsou. Ty nám dávají pomalu Arcamp. No. Hrozně. Přesně, vole, jak říkal Jara, no, dostáváme Warcamp teďka, vole, za chvíli. Pojďte, snažte se dostat do svých pozic. Já jsem na té naší pozici potom vzadu. Můžu poprosit? Já jsem na vzadu. Já si dokoupil Gravita, klasi. Pojďte navázat na pointy. Jo, já se tam nedostat. Čo, oni jak mě odchytnou ty mečete. Hele, nevím. Nevím, co s tím lajko. Ale jim slova... Pod ní všichni utíkají. Jaj. OK, big regroup. Big regroup on C. If you die, respawn on C. Doktore, jsem při tebe. 3, 2, 1, umírejte. Gravita na nás. Pojď doktore, tam dáme dole, pojď. Já jsem skoro mrtvý, kámo. Já vám, ale jsem tam, už jsem zase tam, jo? Jo, já si tam hledám pozici. OK. Respawn on C, respawn on C. Pojď, tuto cečko. Já tady prostě vidím možná 15, 20. No, já tady se podržím. Jdeme zase přes fortu, pojďte, přes fortu, přes fortu. To jsem zomrel, kurva. Tam jde. No, kurva. Za 9 sekund se spawnu na site pointu. Já počkám, no, budu healovat z vrchu. Kde byli všichni naši? K pointu. Obrovská gravita. No, respawnovali, big respawn byl na sideu. Obrovská gravita, mám zde 7 lidí v té gravitě, 7 lidí, pojďte. Já doběhám tam, které jsem zahrnul asi 20 metrů. Jo. Takže neboj se. To potřeba heal, velký heal. Jsem dead. Kdo tam je se mnou? To je dying simulator. Ok, doktore, kde si to zakoluješ, tam jdeme. No, gravitu, pojďte jakoby do naší pozice směrem. Ale to je v píči úplně. Kde? Jako tam se nedostaneš. 40 sekund. 3, 4, 5, jako tam 3, 4, 5, get on A. 3, 4, 5, get on A. Everybody tam asi, nevím. Když tam jsou všichni, tak mezi ně takhle do tý... Nevím, úplně jasně, tak no, já vám to řeknu naopak, jo. Když budeme fightit někde v prdeli v džungli, tak se v životě k tomu pointu ani nepřiblížíme, to je to. Prostě no, půlka tam, našeho roastru vůbec se nesnaží dostat do pozice a to je celý problém týhle války. No ale ty se tam dostaneš, já se tam nedostanu. No. Já budu na pointě většinou. My tam doběhneme a umřem, no. No, dobrý. To ale fakt takhle umřem, ale všichni prostě vždycky. Kde je spawn? Já přijdu na point, tady nikdo není. Kde je spawn, doktore? Warcamp. A sorry. To je jedno, ono je to asi jedno, hele. Kámo, je to bleda. Já jdu přes workem přímo na Bčko. Ok, běžím za tebou, doktora. Ale vycházím teraz. Ale my máme jít na Ačko teďka? Ne, nevíte? 3, 4, 5 je na Ačku. Jo. Tak pojďte Bčko, Bčko. Bčko je clear, Bčko je clear. Pojďte. Zobereme Bčko, pojď doktore, běžím za tebou. Jo, jdu. Jsem na naší pozici. Tak to máme tam trochu tlak. Mě spadla hra. Sofie Queen. Sofie Queen. Ne, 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 změna targetu. Naši backlinku budeme vipovat teď. Teď to musí vítat. Pravá strana pointu, pojďte. Heal. Ten nemáme prostě. Oh. To je celý špatně. Kde jsou všetci, kurva? OK, let's try to buy the point. 3, 2, 1. Now, pojďte to Bčko, teď. Obrovský teďka se vipuje point na Bčku. Teď všechno na pointy, tam jste. Nejste. Ještě nemám meso. Jo. Já nevím, funguje mi mic? Pojďte zkusit zase na to Bčko. Workcamp respawn. 1, teď. Mě spadla hra. Jo. Just respawned. 33 seconds respawn. Fuck. Ty vole, mě načítá hra, vole, co to zase je za loading?
Jo, i mě chytilo teraz pěkný loading. Už to tam. Hele, teďka serem na vnitřní koli ve skupině. Spawnujte se na workcampu a poslouchejte Jardovi koli, aby jsme se učili wipeovat ten point hlavní. Takže poslouchejte teďka ten na Discord. A já jinak jdu k Bčku přímo z přední brány workcampu. Já jsem tam už umrel, protože já jsem tam už dobehol. Tě healuju. Mhm, díky. Mám za sebou 3, 4 dotů. Pojďte respawn na Cčku, dáváme regenu. Respawn na Cčku. Kdo teďka umřel, tak Cčko. Pojďte Cčko. Regroup na Cčku, regroup on C. Jdeš? Pojďte na to Cčko, pojďte. Ok, respawn will be now, don't fight it. Vidím jak tam fightíte. Pojďte na to Cčko, respawn on C. Jsem dead, we are going all together. Pushing to the B, through the... Do prdele. Chtěl si respawn alebo... Ne, nechytil, 45 sekund. Ty vole. Gravity, huge gravity. Jdeš tam od Gunner, říkej min. Já jsem se teda spawnul. Pojďte. U nich nikdo prostě neumírá. Pojďte, pushujem to k tomu pointu. Left side of point, let's wipe it, 3, 2, 1, now potřebu sakra teď. Já už se dostávám k tomu pointu. Třeba divine teď. Teďka budeme se spawnovat na side pointu, jo. Ok, pojďte se si dostat k tomu pointu až. Ty vole, mě tu trefná jebu. Jsem teď na pointu. Budeme jít na sobě. Pojďte k pointu. Obrovská gravity. Vrchní strana pointu. Jsem dead. Píčo, tam jsou len červený okolo mě. Sakra doktor. To je celé špatné tohleto. Mě furt něco. Respawn za 6. Ale teraz na pointe jsou dvaja naši a 10 červených. Jako já chápem, že nám rozmrdali respawny, ale tohleto? Zase k Bčku. OK, dobiehám k vám z Cčka. Ktoré som za tebou. Bonfire. Môžu poprosiť heal? Nájdem na tebe, doktore. Gravita, poďte. Nedostanete tam. Pojďme u toho Bčka, pojďte. Vyjděte přes ně a necháte asasiny, aby do nás všichni udělali. Ok, všivatě try to bite them on the point in 3, 2, 1, now. Můžu poprosit? No, já se tam ani nedostanu. No, já mám na sobě taky teď momentálně asi 5 lidí. Gravity 5 lidí na pointu, pojďte. 22. Ale tam mrdá, mě to nebude. Já nebudu tady umírat. Piče, jdu na mřeho, ty krávo. Ok, hrajte si už jenom jako skupiny, pracujte si to spolu, jak to jenom jde. Doktore, kde je respawn? Workcamp. Posledních 5 minut. Snažte pracujte aspoň komunikaci.
Leze to ven? Počkej, to ready. 20 metrů. Na bečkovým pointu, kdybyste se někdo chtěli přijat, mám na sobě doslova 10 lidí. Ne. Kdyby jenom třeba naši přišli. Nedohýmu. Pojďte. Ale my nemáme killy. Už se rozutekli. My nemáme hlavně fokus. To je to, že já dostávám. A je una, oni do nás buší do těch healerů a nikdo je tam netrestá. Tři healery jsme byli kousek od sebe a tři, pět swordů tam lítá a zabíjí nás tam. A okay, nikdo, vůbec nikdo je nezabíjí. Potřebuji heal, prosím. Já respawn workem jsem dal. Teď můžu prosit? Ne? Ok. Hlavně řekni, hlavně řekni. Když seš dead, řekni dead. Doktore, běžím za tebou. Budu vědět. Jdu teď opřít kapnout. To je ten heal? No, budu se držet. Piča. Piča, tam byl dobrý výmaz. Last regroup, ten je free for all, so. Regroup on C, if you die, regroup on C. Regroup na C-čku všichni. Poslední push. So. Ještě jeden pěkný fight bychom kurva mohli dát aspoň. Ale dostali ne, jsme workem trošku. Když už se posede první náběh, tak jak se mal posrali, tak už se to bude. Pass one group. Pass a group. Wait, wait, wait for everybody. Don't go, don't go. Čekáme, čekáme. Čekejte. Wait for everybody. Víče mi furt můžu. Čekáme, pojďte na tom C-čku. Já nejsem nejlepší. Game, we are going in 3, 2, 1. Now, go, go, go. Path of Destiny. Jsi tam doktore? Jo, penkuju. Víče, mě to se seklo. Sakuje, teď nám. Amazon, for UK. Full hardy, jeden z našich fokusů z listu. Okay, jsem na pointu, Full hardy. Jsem na pointu, pojďte. I'm on the point, I have like 6 people on me. Doběhám. Okay, try to vibe them, left side of the point. 56 sekund. Now, pojďte. Levá strana pointu. No, jsem dead, vole, oni tam, vole. Přiblížím si tyhle čity ze sportem. Se sekali. Gondolian, Gonza, tady tě. Son of Zeus. Permanent. Respawn 20. Jestli to zabalil? Asi jo. 20 seconds respawn. Just go free for all. Ale myslím si, že jsme se nemali na začátku rozdělit. Potom nás prešli na tom středě, už jsme se nikdy nějak nedali dokopy asi. Nevím. Kde spom? Parkem nebo kde? To je jedno. Za poslední dvě minuty. Free for all. Mám stavět zase kanóny. Ne, to zase tak strašný to nebylo, abysme stavili kano. Je všichni, že mám na sobě teď taky zase 6 lidí. Jsem u doktora, jo? Běžím za doktorom. Zase, tři healeři, dva skvrdy. Nikdo. Jsem vedle těba doktora. Mhm. Co kde je doktor? Stegrujem ho zozadu. Mhm. Hele, když půjdete ke mně, budete mít hodně lidí. Sledujte. Víte, jak já dostávám fokus? Tak Morgane, viděl jsi to teďka, ne? Jo. Permanentně tři tagone tam je, vysím. Permanentně. Jako, vidíš, snažil jsem se tě pomoct, ale to je úplně jedno, no.
Yeah. A to prostě permanentně, tak mám tři na sobě. Vy nemusíte ani běhat dopředu, stačí, když budete vpředu. Prostě ani nemáme damage, nemáme nic. Do 20 sekund, myslím si, že to už bude poslední respawn teraz. Zbývat nikoho jinýho. Ale už není moc koho. Když to nebudete nikdo z tank grupy ani kdo mě máte v přátelích lívat hru anebo skupinu. Třeba odfotit ty statistiky. A zbytek pojďte za náma do General.cz, toho si musíme probrat. Ok, so thanks again and hopefully see you next verse. Bye bye. A nikdo prosím nedivuj, tak kdo měl to. Tak, General.cz, díky za hru, kluci. Taky díky, GG. User disconnected from your channel. První věc, šmudlo je tady. Ne, ještě ne. Bitcha 20 smrtí u nás. To nejsi sám. Šmudlo už je tady nebo pořád ne? To můžu lítnout. To se hodně dneska nahrával. Mušketa, nebo luk. To pravda, no. Když se dá hrozně často mrtvýho, furt okolo, no.
Medaky. Jsi neviděl, že? Mě teda fascinovalo to, že jsem byla mezi našimi lidma. Začne tam na mě útočit nějaký blbeček s Greatswordem. A nikdo jako ho tam nechají ho tam běhat, souhlasím, prostě všichni. Úplně, no, já jsem to viděl, my jsme stali všichni. Si tam běhali a absolutně pičo, jak chtěli. Nikdo je tam nebrzdil, nikdo je tam netrestá vůbec. Necháte si fakt sekat do healerů. Mezi našimi si běhali i jejich healeři, jejich muškety, jejich hluky. Jo. Mezi našima blizzrama. No, to si dovolit nemůžou, lidi, oni musí dostat jako padnout. Přesně tak. A pak ty luky a muškety stály kdekoliv, oni stály na ochně, na hradbách, oni stály i na těch palisádách. Všude, oni si mohli dovolit, že ti stály přímo za prdeli a sestřelili tě tam jo, v téhle válce. Pak už jo. Každá ta grupa má přece supporta, který když on si nahodí ten berserk a začne vám utíkat, tak mu přece schodíte ten berserk, ne, a zabijete ho toho asasina. To bylo opravdu jako painful tohle. Bylo, ale nám to často třeba healer řekl, že prostě je mrtvý a bylo to na mušketu. Tomu já jsem umíral na muškety. No jo, mušketa nebo Luke, no. A nebo Graceford. No a nám říkal prostě mu tvé muškety a v tu chvíli jako, jak mu máme pomoct. Já jsem třeba řekl, ať jde vyloženě ke campfireu a schovává se za campfire při tom healování, protože tam není co s tím jako udělat moc. Tady v tohle válce by se ani nikde ne to. Tam nebyl ani žádný protek, ani žádný fokus jejich healerů. Ne. Hlavně v naší backline, to jste pak tam běhali hrozně moc, jo, tam jako proběhnout z kempu na point bylo nemožný, jsem zkusil jednou, pak jsem to vzdál, protože to bylo červená vlna tam. Parka jsme proběhli na point, ale tam to byla úplná sebevražda. Já osobně jsem teda neměl takový problém s mušketama, ale opravdu s těma swordama s hačetkou. Já měl problém. Tam prostě běhali jak chtěli a to teda bylo opravdu... Tak jsem se vyhl, ale já jsem tam měl borce ten Zeus a ještě ty muškety, co mě zabíjel, to mě zabíjí v OPRku. Borec mě znal. A to bylo non-stop. Mně se tam vychutnával ten Zeus, proti kterému jsme hráli ty 3v3. Jo, ten tam byl, no. Tak mě viděl ty krte, to okamžitě na mě načaržoval. Tak jo, důležitá otázka. Ale kdo jste se procvičili před OPRkem, napište jedničku, kdo ne, tak nulu. Normálně se vyjádřete všichni, kdo jste se procvičili před tou válkou. Třeba do OPR, kompane, jo? Ano, do kompane. Já chci... Včerejší 3v3 se počítají, nebo jenom dnešní? Ne, tak nic. Ale trvi si... Promiň. Já se přiznám, bez obalu neprocvičil, kde jsem šel z práce. V pohodě. Není to tak hrozné. No. Je docela dost těch nul. Teď už. Já chci pochválit Mary za healování Assassin's Creed. Tak, začneme teda pochvalama, takže kdo koho chcete pochválit, tak můžete začít. Muškety. Naše muškety. Já chci pochválit Virusáka. Sice nebyl v mojí grupě, ale jedním healem zachránil prdel. No, ale dostali se na prdel, kluci se snažili dokonce. To asi můžu pochválit určitě, no. Jako za 6 kupů, teda pokud byl živej, tak se snažil, ale dostával taky šílený fokus. Tak chci pochválit Simsalu, že je proti našim healerům, vole. Čo toho healovat, víš, to je něco, vole. To je na vždycky, to už jsem taky zjistil. Čo jsi do skupiny a nemáš dosah na Simsalu, vole. Tohle je mimochodem leaderboard a nefiltroval jsem jenom jejich tým, nebo tohle je ta tabulka a nefiltroval jsem to podle jejich týmu, ale je to celkově, jako vypadá prvních 16 pozic. 13. Jenom se ještě zeptám, healeři, přišlo vám, že je lepší zůstat víc vzadu a healovat ze zadu, nebo jít radši do toho kukaci okolo? Tady v té válce? Nikde. Jedno. To bylo jedno. Kukaci... No, no, no.